Puste mě! Puste mě, nic jsem neudělal! Slyšíte? Tohle musí být nějaký omyl! Hej! Je tu někdo? Kde jste? Proč jste mě sem přivedli? Vy moc dobře víte, proč jste tady. Ale já jsem nevinný. Nemůžete mě tu držet. Pane Nový. Jmenujete se tak, že ano? Nemá cenu to tu protahovat. Důkazy proti vám jsou naprosto jasné. Ne, nemůžete žádné mít. Jsem nevinný. To tu slýcháme každý den. A víte co? Všichni se nakonec ukážou jako lháři. Už třetí den strážci bezpečnosti bezvýsledně pátrají po vrahovi, který na předměstí zabil 5 dětí a 7 dospělých. Dnes v noci dokonce poprvé v historii použili nově vybudované zařízení na čtení myšlenek, umístěné v areálu ministerstva vnitra. Přesto, podle našich informací, vrah stále uniká. Signál umožňující nahlédnout do myslí tisíců lidí v okolí města zapnuli strážci z této věže u budovy ministerstva. I když celou akci provází spousta otázek v oblasti ochrany soukromí, většina lidí postup strážců bezpečnosti schvaluje. Hrůznému vraždění spáchanému v tomto domě z neděle na pondělí stále nemohou uvěřit ani sousedé. Naše televize dnes s několika z nich mluvila a všichni nový způsob vyšetřování přivítali. Pobyt tohoto nebezpečného vraha na svobodě je velikým rizikem. Podle odborníků nelze vyloučit, že bude zabíjet znovu. Uvedení věže do provozu se dnes ráno pro naši televizi vyjádřil i ministr vnitra. Chtěl bych uklidnit naše občany, že jim nehrozí žádné zdravotní riziko v souvislosti s funkcí tohoto zařízení. Jak dlouho bude celé prohlížení myslí trvat? Domnívám se, že půjde jen o pár dnů, protože paprsek se musí nasměrovat pouze na určitou část města. Takže půjde-li všechno podle plánu, bude vrah dopaden do 3 dnů. Ale museli jste si mě s někým splést. Já jsem nikoho nezabil. To ten váš přístroj. Musí být rozbitej. Přístroj na prohlížení myslí je v naprostém pořádku. Nevěřím tomu. Tady dole už nezáleží na tom, čemu věříte. Ale mám právo požadovat kontrolu. A pak uvidíte, že ten váš přístroj nefunguje správně. Signál pracuje tak, jak má. To vy jste špatný. Jste zvrácený. Musíte být oddělen od zbytku světa. Jste nebezpečí. Hrozba ostatní. Adam Nový. Ano, jak vám můžu pomoct? Nasedněte si do auta. Promiňte. Řekl jsem, nasedněte si do auta. Tak bude to! Thank you.
jste opravdu tak nevinný? A máte čisté svědomí? Proč jste utíkal před našimi muži? Proč jste nenasedl do auta na jejich poky? Ale já... Lhaní vás nezachrání. My víme úplně všechno. Ne, nevíte vůbec nic. Puste mě odsud. Tohle je jeden velký omyl. Kde je můj obhájce? Jak to, že tu není? Nejste v pozici, abyste si mohl klást nějaké podmínky. A už vůbec nejste v pozici, abyste mě dával nějaké otázky. Co to děláte? Puste mě, tohle... Bojíte se? Co je to za otázku? Takže ano. Jsem přivázaný k židli, v nějaký temný kopce, očividně bez důvodu, a vy se mi snažíte vnutit něco, co jsem neudělal. Jasně, že mám strach. Ale já se vám nesnažím nic vnutit, pane Nový. Pokud jste si nevšiml, jste to vy, kdo pořád mluví o vraždách a zabíjení. Já jsem je nezmínil ani jednou během naší konverzace. Kolikrát vám to mám opakovat? Já jsem to neudělal. Já vím, že ne. Kdo je další? Tady. Adam Nový žije na předměstí, psal protivládní texty, účastnil se demonstrací opozice. Tohle jsme našli u něj doma. Má to docela promyšlený. Podle našich informací se chystal vytisknout plakáty a rozlepit je všude po okolí. Není tady nic nový. Nejspíš je to jenom další mladý kluk, co viděl ostatní si stěžovat a přidal se. Asi ani nerozumí tomu, o čem píš. Vypadá to tak, i kdyby se to dostalo mezi lidi, nevěřím, že by napáchal nějakou větší škodu. Na tom nezáleží. Jestli se jich máme všech zbavit, budeme je muset brát všechny systematicky. Každopádně bychom se s tím měli pospíšit. Někteří lidé mají strach, že to nemůžeme všechno za 3 dny stihnout. Vždycky se může stát nějaká další vražda. Dej mi vědět, až s ním budou strážci hotovi. Jak se ti to líbí, ha? Ha? Jestli nebudeš odpovídat na moje otázky, mohlo by se stát, že už nevypláveš. Jak se jmenuješ? Co to má být? Už se vám to říkám. Mlo! Tak dozvím se sakra, proč tady jsem? A co po mně chcete? Co kdybychom to skončili teď hned? Co říkáš? Tohle nikam nevede. Přestaňte. Teď je řada na mě. Nejste tady kvůli těm vraždám, pane Nový. Co? Nikdo nikoho nezabil. Je to jenom zástěrka. Trik. Jak pochytat takové, jako si ty? Že to je úplně všem. Ale je to v jejich zájmu. Jste blázen. Možná Paprsek přece jen chyboval. Tvrdil o vás, že jste inteligentní, ale zatím se chováte jako obyčejný hlupák. Co jste to udělali? Nic složitého. Lidé dneska uvěří všemu, a když jim předhodíte takovou věc, jako je vražda nevinných dětí,
rádi obětují kousek svého osobního soukromí ve prospěch dobré věci. A to není nic dobrého. Špehujete lidi, ubližujete jim. Ne, my je chráníme. Před lidmi podobnými tobě. Vážně, už dlouho mi vrtá v hlavě jedna věc. Co vám tu tolik chybí? Můžete si založit rodinu, můžete si pořídit dům, auto, máte dostatek jídla, můžete jít kam chcete. A přesto všechno si pořád jenom stěžujete. Tak proto jste mě sem zavřeli. Protože mám jiný názor. Protože se mi nelíbí, co nám nabízíte. Protože chceme, aby... Odpověřte na otázku. Co k čertu chcete? Dnes v noci jste byli v mojí hlavě. Odpověď přece znáte, tak proč bych vám to měl znova říkat? Protože... už to nebude dlouho trvat a váš hlas utichne. Užívejte si ho, pane Novi. Dokud ještě můžete.